Pokud já uzdravím své vnitřní dítě, ono to s tím souvisí, jako to je ta sebeláska, ta sebeúcta. A pokud já jsem v harmonii s malou Reňou, tak budu v harmonii se svou dcerou a se svou vnučkou. A to je úplně přímá úměra. Přímá. To vůbec nezáleží na nich, to záleží jenom na mě. Ode mě se odehrává úplně všecko. Já si tvořím svůj vesmír. Já si tvořím svůj svět. Já si vytvářím svou realitu. Já si vytvářím svou i určitou neviditelnost. Svou ochranu. Protože ty závoje jsou tenké mezi těmi vědomými. A ty závoje v této době se rozlétají. To je, aby člověk lépe chápal, viděl, vnímal.